Na interním oddělení 1. září zůstává 5 lékařů. Došlo bohužel k odchodu celkem 7 lékařů. My jsme do poslední chvíle s těmi lékaři intenzivně jednali. Bohužel se nám teda nepodařilo je přesvědčit, aby nám zůstali, aby nám pomohli zajistit péči u pacienty. Takže budeme muset omezit jak péči lůžkovou, tak péči ambulantní. Byli informováni o tom zaměstnanci, veřejnost a klíčoví partneři, krajský úřad, okolní nemocnice a zdravotnická záchranná služba tak, aby byla zajištěna péče o tyto pacienty v jiných zdravotnických zařízeních. Pro naše pacienty jsme otevřeli 2 interní ambulance. Jedna bude pro akutní pacienty a druhá bude pro předem objednané chronické pacienty. Budou fungovat ve všední den od 7.30 do 15.30 hodin. Dále jsme pro naše občany připravili podávání analgetických infuzí.